Příjemnou středu usledování UPC Express. Včera jsme se hodně bavili o tvrdý kytarový muzice, dneska se podíváme i na muziku z jiného tanečnějšího soudku. Vítejte u dalšího party servisu. V brněnském klubu Fléda proběhne žhavá noc s názvem Moby Night Sázava Fest Warm Up. Pokud jste při zaslechnutí jména Moby nastražili v uši takhle, tak vás budu muset zklamat. Moby je známý DJ a producent na téhle party nevystoupí. Moby Night má spíš za úkol tak nějak nalákat lidi na Sázava Fest do Kácova, kde právě Moby vystoupí. I když vám dneska Moby nezahraje, přesto je na co se těšit. Tak třeba na živý vystoupení Bullerbin, Bass as Honkies, Enim a taky midi lidi a jejich DJ set. Bude to veliký. Odpich je přesně v 19.00 a vstupný 70 nebo 100 korun českých. No a na Moravě ještě chvilku zůstaneme. Velice známá a kontroverzní výstava Bodies dorazila do Brna. Spoustu opravdových vypreparovaných mrtvých těl je vystaveno už od 2. června v brněnské Olympii. Koukal jsem se na internet, cože se o téhle výstavě píše, a dočetl jsem se třeba tohle. Návštěvníci mají neopakovatelnou možnost prohlédnout si komplexnost jejich vlastních orgánů a orgánových systémů. Tak pokud máte silný nervy, na výstavu Bodies Reviewed 100% vyražte. Podle některých lékařů je přínos takovýhleho typu výstavy pro anatomii neměrný. Takže pokud chcete o lidský anatomii vědět ještě mnohem víc, tahle výstava je pro vás jako stvořená. Mrknout na spoustu vypreparovaných lidských těl a orgánů můžete každý den od 10 dopoledne do 8 večer. Aktuální ceník, vstupenek a víc informací hledejte na www.bodiesbrno.cz. A teď zase zpátky za živými lidmi. Pojďme z Brna do Prahy, do holešoveckého klubu Mecca na party Wednesdays for Free. Tam se dneska sejde partička opravdu zvučných men. Posuďte sami. Chris Adler, DJ Orbit a taky DJ Lafayette. Bude to hodně dobrý. No a vzhledem k tomu, že party se jmenuje Wednesdays for Free, tak za vstup nezaplatíte ani babku. A na závěr lákadlo v podobě americký party Flogging Molly. Ti vystoupí už dneska večer v experimentálním prostoru klubu Roxy, který najdete v samém centru Prahy, v Dlouhé ulici. Když tak mrkněte na web klubu Roxy www.roxy.cz. Tak, kapela Flogging Molly na samý závěr dnešního party servisu. No a já se s váma už jdu rozloučit, pač nám se tady přemnožili Molly, tak já to musím jít pochytat. Vy se mějte krásně a zítra v party servisu. Ahoj.